Zdravím. Dneska tu mám takový speciální sekáček na způsob vietnamského sekáčku. Tedy síla materiálu nějakých 1,5 mm. Ocel je 19312 stabilka. Kalený je celý, protože tak slabého materiálu jsem se bál takového zvolení. Kdybych to kalil terciálně, že jsem radši toho vstoupil. Jako nějaká pružnost tam je, doufejme, že se nebude nějak ohejbat nebo něco takového. Myslím, že paráda. Ostří pohodě, vybral jsem kus dřeva nebo větve, která je tvrdá, a aby to tak nějak trošku odpovídalo kostím a tak dále. Ještě takovouhle slušnou větev, to docela pěkně naseká.